ty máš krysu. A kde máš toho velkýho bubáka, tam si ho dal. Hele. Jo, a tady máš toho dalšího, podívej. Jo, tady je velikej, tady je velikánskej. Ty jsi ulovil velkýho plyšáka. Mirečku, hele, a tady je krysa. Mirečku, a tady je uzel. Jo, uzel. A kolečko, hele, podívej. Krysu. Jo. Drž. Hele, a co housenka? Podívej se na ní. Jo, ta je veliká. A ty jsi bojovník. Já si chci. Hele, Merečku a sob. Housenka je lepší, viď? Housenka je prýma. Jo. Ty máš kuzel, jo. Tam šla Goldinka a Lafinka, to já se tunelujou venku na zahradě, jo. Mirečku, Míro. Drž hezky. Šikulá. Počkej, Marfičku, musíme opatrně, nebo poletíš vzduchem. Pojď. Ty jsi šikula, ty jsi vyhrál, ano. Ty máš kořist. Drž.